Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí především ženy barevného typu zima. Znáte barevné typy? Slyšeli jste někdy o jaru, létu, podzim, zima a nejsou to jenom roční období? Pokud ne, tak zabrouzdejte do knihovny a historie našich pořadů Móda bez mola a určitě tam najdete aspoň malé nahlédnutí, jak se dělí barevné typy. Možná poodhalíte kouzlo barev, ale ty z vás, které s námi jsou už celá ty 2 roky, tak určitě toto všechno znají a tady zpozorní samozřejmě, no kdo jiný než zimní typ. Proč? Pro zimní typ je velmi důležitý výraz, to znamená výraznost. Čím jsou kombinace a kontrasty výraznější, tím vyzáříte víc a víc. To znamená samozřejmě, že já konkrétně patřím mezi zimu, to už také víte, a tím pádem tato kolekce je pro mě jako stvořená. Černá. Černá je tajemná, černá je elegantní, černá je sexy, černá je zajímavá barva nebarva. A o tom všem si budeme povídat v tomto díle Módy bez mola. Teď si říkáte, je srpen a Gabriela má na sobě vestu. Dokonce jakoby takovou trošinku mňam vestu. Jak je to možné? U Monary už začal podzim, to znamená, tato kolekce už patří mezi novinky podzimní kolekce, takže první vlaštovka, nebo dá se říct úplně jako start do kolekce podzim-zima, takže už se nám pomalinku naváží nové zboží, nové kousky a vy můžete ochutnat nejen nové zboží a nové kousky, ale mrkněte se na www.lagabriela.cz. Vesty. Baví vás vesty? Nás velice, protože je to zrovna stylingová věc, která baví lidi, kteří jsou kreativní, protože můžete tvořit, můžete si hrát. A jak? No, stačí k tomu dvoucestný zip. Ze spoda a ze zhora takto pootevřete. Necháte si tady vlastně, dá se říct, tak 5 cm. A rázem se vytváříte postavu ve tvaru X. Čím je vesta delší, tím samozřejmě je teplejší a patří mezi absolutní hity už druhou sezónu, takže dočkáte se i prodloužených vest, dočkáte se všeho možného, vesty zase řádí na plný plyn, takže kdo si třeba loni pořídil první vestu a teď by chtěl doplnit nějakou vestu do šatníku, tak teď je právě ta doba, kdy vest bude dostatek. A tady máme prvního předskokaná a to je vestička. Protože je velice kraťoučká, ona je tak, jakoby bych řekla, přesně do pasu. A to je ten kousek, který právě můžete využít i v době srpnové. Vidíme, že to léto si s námi hraje a ne vždycky je úplně teplo. Takže když se někam balíte a nevíte, jak bude, jedete do hor a tak dále a chcete to mít stylově zkombinované, tak tato vesta je lehoulinkatá, dá se stočit do malé ruličky, ale přesto vlastně zahřeje tu hlavní partii, kterou potřebujete. Na ty přechody ideální záležitost. No a ta barva,
Ta barva je delikátní. Růžová je dámská barva, růžová je plná svěžesti, růžová nám ubere roky a rozzáří obličej. No a tato růžová právě patří mezi ty studené odstíny. Takže ženy v barevných typech studených jásají, protože to je jejich barva. Já tady mám mimo to všechno ještě mikinu. Mikinu, která je úplně top, protože je široká, má raglánový rukáv, otevřený výstřih a novinka na rukávech, takto nádherně propracováno. Takže širší je ten rukáv do pufíčku, absolutní střih, který je teď aktuální. Prosím vás, když řeknu zkrácená, neznamená, že to máte pod prsa nebo nad pupek. Ono ty zkrácené délky u Monary samozřejmě, že jsou jako inteligentní, že vám nikdo nebude nic krátit takhle úplně nahoru, aby jsme vypadali, jakože si hrajeme, že dám je 15, tak to ne. Z těch růžových barviček to je na prozáření, oživení, ale základem je tady úplně jiná barva, o které si povíme dál. Černá. Ale nejen černá je v kolekci Monary právě teď aktuální. Černá bílá, nesmrtelná kombinace, optimální pro zimní typ, opět jako v černobílé se rozzáříte, ve výrazných barvách se prostě rozzáříte. Tady vidíme široký pruh, to tričko je velmi hravé, je z lehkého materiálu gramážově. Kapsička a velmi rafinovaně provedený nápis, který je vytlačený do 3D. Takže je to takové uvolněné tričko, v kterém je fajn i v tom největším horku. Vidíte, že se tady právě kombinují ty kousky tak, aby se to mohli nosit na ty přechody, ještě i v létě, ale už se myslí i na to září a tak dále. Z kolekce Monary samozřejmě jejich transparentní kousky. Já vám ukážu geniální kombinace, kdy to Monary se napříč dá takto kombinovat a mě to velmi baví, protože ten šatník si potom skládáte jako takové pucle. Takže teď v tuto chvíli opět hraju hru s černobílou, ale úplně jinak. Takže máme transparentnost, bavlněný svetřík, náplety takhle s lurexovou nitkou. Je to lehonký svetřík, který ale zvládne právě ty přechody, kdy začne pršet, ochladí se, tak to je přesně ono. No a kdo chce barvu, kdo chce přidat barvu, tak si tam přidá prostě tu vestičku ještě nahoru. A to už máme trošičku podzimní look, to znamená trošinku jakoby hodně vrstvíme. No a když se podíváte, tak opět to vypadá perfektně. Monary to má neskutečně prokombinované napříč všemi styly. A když se bavím o černobílé kombinaci, tak černobílá kombinace má obrovskou sílu. Já nevím, jestli to na druhé straně cítíte. Ale nejen Coco Chanel milovala černobílou. Je to dobro a zlo, je to ano a ne, je to... Je to prostě dualita. Dualita buď a nebo. A mezi tou dualitou, mezi ano a ne, může být možná, nevím, asi, kdyby. A doplňte si těch x slov. Mezi černou a bílou může být tisíce, miliony odstíny šedých. Zajímavé je, že třeba bílá, v bílé barvě se nachází vlastně všechny barvy.
Takže bílá obsahuje vše a černá také, ale jinak. Takže to je až mystická kombinace, která prozáří trošičku jinak, než byste možná tušili ten šatník. Říkám opět, zimní typ zazáří v této kombinaci a pro ně je tady vyloženě určen i svetřík, lehký kardigan, který je jako pavučinka, leholinkatý, M-ko, trendy aktuální, M jako Monary, prostě vykamínkované, ale zlehka. Je to všechno do toho luxusního pojetí, není to překombinované. A tento kardigan se zkráceným rukávkem právě vypadá skvěle na všechny ty topíky. A když se bavím o topících, tak je nutné tady podotknout jednu věc. Vy za moment určitě, nebo už jste viděli, uvidíte video, kde jdou moje kolegyňky v těchto džínách. Ženy, džíny pohodlím jako tepláky, to je neskutečný materiál, je to lehounké, odlehčené, gramážově velmi příjemné a vůbec, až vám to přijede a vybalíte si vlastně ten balíček, tak zjistíte, že to je pohodlím jako tepláky, ale vzezřením jako džíny. Neuvěřitelný počin Monary s krásným střihem, který už vidíte od pohledu, že bude nahoru pěkně uzavíratelný, takže nic se nám nebude tady jako rýsovat, přetínat ten pás nebo tady to, tu partii na bocích. A vidíme vlastně i ten šef, který takto krásně tvaruje nohu, vyštíhluje kamínky na bocích, takže veškerý fokus jde právě na ty boky. Jediné, komu bych to nedoporučila, tak třeba typickým hruškám, kdy potřebujeme spíš tahat pozornost k horní partii, než na ty boky. Ale všechny trojuhelníky na špičce, útlý sloup, sloup, prostě jablíčka, klidně není problém, protože většinou nosí delší ty trička, takže to třeba i zakryjí. Ale to pohodlí je neuvěřitelné. Samozřejmě, kdo je přesýpací hodina, tak to je ideální stav, kdy ty džíny vás krásně obemknou, udělají vám nádherný zadeček, plný, vy ho jenom jako ten materiál vyplníte a prostě bude to krása. Takže kamínky nejsou vůbec vidět, jsou tón do tónu. To mě na Monary vlastně velmi baví, protože oni nedělají až tak křičící věci. Je to vždycky jenom tak, aby se to tam zalesklo, aby ta pozornost toho člověka, který jde naproti vám, tam zakotvila. Takže toto jsou džíny, které já nevím, no, jako kdo je zatím měl na sobě, tak si je vzal a říká neskutečné, neskutečné. Jsou to samozřejmě slimky a džíny takzvaně na tělo. Sovy a zvířecí vzory. Zvířecí vzory, milované i nenáviděné. Máme tady ten opozit. Většinou k ním zaujímáte jasný postoj. Málo kdo řekne nevím. Většinou je to ano nebo ne. Pro zimní typ já říkám tady na tento vzor ano, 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 ano. Jestliže máte v sobě energii dravce, trošičku sexy, dramatickou, máte rádi něco wow, že je to ten život jakoby víc viditelně, víc naplno, tak pro vás je ten vzor absolutně dokonalý. A to, co mám na sobě, je dokonalé také. Sako, bunda, mikina na zip, já vlastně nevím, protože ze zřením bych řekla, že je to až sáčko, pohodlím je to mikina, v které bych mohla tady takhle jako cvičit, protože je to všechno pružné. No a vlastně délkou je to spíše jakoby bundička, takže je to všechno najednou.
Je to krása mít na sobě tento kousek. Já se vám přiznám, že teď aktuálně mám na sobě 34 a koupila bych si 34, takže tady to neplatí jako Ubuntu Monary třeba džínových, že bych to nezapla. Vidíte, že krásně přiléhá, je vyštíhlená, takže ženy, které milují vyštíhlené střihy, tak jásají, protože toto je přesně ten model, který vás krásně obemkne a ukáže tu postavu, pokud chcete ukazovat postavu. Kapsy, které jsou takhle s patkama, takže něco, co je teď aktuální, ale jsou tam jenom ty kapsy jakoby naznačené, nejsou tam vyloženě kapsy, je to jenom opravdu ta patka našitá, tak aby to tak vypadalo. Ona je totiž ta bundička velice lehká, takže jde vidět, že to Monary vlastně myslelo na to, že i když se jedná o podzimní kolekci, tak samozřejmě, že je to odlehčené všechno. Kabátek ve zvířecím vzoru, ten už je takový, až bych řekla, prší plášť. Dá se říct, že on vydrží docela hodně toho deště, samozřejmě podlepené švy nemá, ale lehký deští, který jsme teď zažívali, tak v něm úplně přečkáte. Takže ten materiál je spíše impregnovaný, tuší, takový, jakoby, který drží tvar, velice krásný počin. Z té kolekce předešlé u Monary s modrou jsme měli možnost vidět tuto vestu. A to je přesně ten kousek, který já bych kombinovala napříč tady touto kolekcí, protože je to nádhera. Ještě se zmíním o tričku z kamínky. Proč ho tady zmiňuji? Kdo miluje Monary kombinaci modal, bavlna, vlastně elastan, tak to jsou ty kombinace, které jsou padavé, takže všechny ženy, které mají větší poprsí a potřebují, aby se jim jakoby neudělal ten stan, tak to je váš materiál. Krásné lurexové prošití, přinechaný rukáv s rolováním, taková ta klasická délka, kamínky tón v tónu různých zajímavých dezénů, ať už jsou to kamínky třpitky nebo matnolesklý nátisk, je to nádhera. Takže to tričko je tady prostě must have, kdo miluje černou, má rád gramáž a takovou tu padavost toho Monary, tak toto je vaše. No a další věc, která už se stala v Monary Evergreenem, jsou transparentní věci. Takže tady vidíme zase transparentní svetřík, který má kapuci, má zkrácený rukávek a opět zase hru kamínku ve stříbře a v černé, takže se tady takhle krásně opakujou. Všude je lurexová nitka. Je to krása, krása, krása. Jakoby ta kapuce byla vsazená, jakoby evokovala, že máte pod tím ještě nějaký kousek, takže je takhle vsazená, vsunutá. Je to velmi lehoulinkatá bavlná přírodní materiál, vysoká kvalita. Takže to je taková ta klasika s tím otiskem Monary světa, protože to je jejich takové typické, které se neustále opakuje v těch kolekcích a my to máme velmi rádi, protože to dává tomu svetříku ještě něco navíc. Pak stačí opravdu jenom jednoduché džíny a jste oblečená úplně náramně. Pro barvičku nebo pro nějaké osvěžení, osvětlení je velmi vhodné tam třeba dodat ještě dopřát si té bílé v podobě kabelek nebo třeba tenisek právě z kolekce. Už je tam teda pár posledních kousků, jsou ve slevičce, ale jsou úplně neskutečně pohodlné. Řidičská pata pro ty ženy, které rády řídí, tak ideální záležitost na řízení tyto boty. No a ze sleviček jsem ještě vybrala do této kolekce právě tyto botičky, protože si myslím, že prostě tahle bota je k té kolekci absolutně must have. Můžete samozřejmě volit různé sandálky i ve sykých odstínech, jako je orchidejová. Můžete tam dodávat barvy, protože ta černobílá nám skýtá velké portfolio a možnosti, jak vlastně pracovat s celou tou kolekcí. Šaty, myslím si, že budou velmi rychle pryč, síťka v kapuci, zip, kterým si můžete korigovat výstřih, takhle zajímavě udělaná kapsa s tou rypsovou stuhou přepásanou a kapsy jsou samozřejmostí v bočních švech. Tu je nové Monary. Já věřím, že se vám líbí tak jako mě, protože je mi jasné, že už cítíte z toho, že se cítím já dobře, že jsem ten zimní typ, tak to jsou moje barvičky, můj svět a mám ho velmi ráda, ráda to nosím. Zvlášť, když přijde podzimní počasí, tak já skáču opravdu do té černobílé a nějaká barva k tomu, nějaký zajímavý detail nebo zajímavé struktury. Proto je dobré u té černé si vybírat i zajímavé struktury a jakoby detaily, protože když vy se podíváte pak na ty detaily zblízka, tak oni velice vyniknou právě v té černobílé nebo v té černé variaci. A mi nezbývá, než se s vámi rozloučit.
Já věřím, že nové stránky, které jste určitě už objevili na www.lagabriela.cz, se vám budou líbit. Je za námi kus práce, je za námi posun, takže jakékoliv třeba věci, které objevíte, že se vám tam nelíbí, tak klidně pište na náš e-mail, protože samozřejmě, že stránky jsou v záběhu a může se stát, že se tam vytvoří třeba něco, co se vám nebude líbit, nebo to něco nebude fungovat tak, jak si představujete a tak dále. Takže klidně nám napište, my za ty podněty jsme samozřejmě rádi. Takže já děkuju celému týmu, že tvořil tento pořad. Děkuju samozřejmě rodině, že zvládla všechno to, aby jsme vytvořili ty stránky nové, jiné, pro vás doufám zajímavé a doufám, že budou také zábavné, protože se tam budou objevovat právě různé kapsle, různé varianty a je to ještě spousta, co spolu můžeme takhle tvořit. Nápady by byly, čas bych potřebovala nafouknout, ale to jistě znáte. A já vám teď popřeji, ještě pořád máme léto, pořád máme většina z vás ještě možná prázdniny před sebou, takže se mějte krásně. Já děkuji za vaše objednávky, za to, že odebíráte náš kanál, je vás čím dál více, takže děkuji ze srdíčka, tady někde bude lítat odběr, takže pak to kolečko, kdo chce odebírat náš kanál, tak stačí na něho kliknout a my už se potom vlastně přihlásíme, že máme další čtvrtek. No a když jsme u čtvrtku, tak příští čtvrtek YouTube 18:00 Moda bez mula s Gabrielou. Naschledanou.